V tomto okamžiku byl sedmý hlavní dostih dnešního programu Shuttle 98 cena prezidenta republiky, rovina první kategorie na super vytrvalecké trati 3200 metrů odstartován a tempa dostihu se ujímá Mount Kiu, který se posouvá z boxu číslo 10 na vedoucí pozici. Za ním na druhé příčce průběžného pořadí začíná Arlington, dále je tam na třetí pozici B-Master, koně se poprvé představí v prostoru cílové rovinky. Vidíte, že jezdci už, jak je pokročilá doba dnešního dostihového dne, volí vnější stopu, tedy tu část dráhy, která není tak rozšlapaná od předchozích dostihů. Kompaktní desetičlenné pole se poprvé představuje v prostoru cílové roviny. Za vedení zástupce stáje Meridian Mount Kiu, za ním na druhé pozici cválá Arlington, třetí je tam B-Master, čtvrtý potom je v této fázi dostihu Always on Sunday, za ním pátá Raviela, šestý Barabáš, favorit dostihu, na sedmé pozici pak následuje Urbi et Orbi a v zadní části pole jsou osmá, vědma, devátá, kýno a desátý Sapienty. 2200 metrů do cíle vrcholu dnešního programu Shuttle 98 ceny prezidenta republiky. Tempo rozdělu diktuje stále žokej Martin Laube ze sedla Mount Kiu. 2 kilometry do cíle zatáčka u internátu Mount Kiu v čele o délku a půl před Arlingtonem. Na třetí pozici následuje B-Master, čtvrtý Always on Sunday, pátý favorit Barabáš. Na šesté pozici společně s Barabášem uprostřed pole také Orbi et Orbi a při bariéře Raviela. V zadní části pole jsou další Blisna Viedma, předposlední Kino a pole uzavírající Sapienty. 1600 metrů do cíle, koně už se dostali do poloviny dostihu. Stále po cíle tempo diktuje Mount Kiu, čtvrtý z letošního slovenského St. Ledger, za ním na druhé pozici Arlington, třetí stříbrný ze slovenského Ledgeru B-Master, čtvrtý Matador Always on Sunday, za ním pátý favorit Barabáš, šestý Urbi et Orbi, na sedmé pozici Raviela, osmá Viedma, devátá Kino a desátý Sapienty. Stále kompaktní desetičlenné pole Sherlock 98. ceny prezidenta republiky už se dostává na metu 1200 metrů před cíl a stále v poctivém tempu v čele dostihu Mount Kiu, za ním na druhé pozici je to Arlington, třetí stále B-Master, čtvrtý následuje Always on Sunday, na páté pozici je tam teď Barabáš společně s Urbi et Orbi a Ravielou, v zadní části pole Viedma Kinu, zatímco Sapienty se odpoutal z původní poslední pozice a dostává se blíže do středu pole. 800 metrů do cíle, začíná se blížit vrchol celého dostihu, tedy cílová rovinka. V čele je to stále Mount Kiu, na druhé pozici Arlington, třetí B-Master, čtvrtý Always on Sunday, vnitřní stopu tam volí Martina Havelková na Raviele, je zhruba uprostřed pole. Posledních 500 metrů Shuttle 98. ceny prezidenta republiky, stále Mount Kiu v čele, ale B-Master přichází, Sapienty už se tam posunul, za ním Barabáš na té vnější straně, naopak na vnitřku je tam Kinu, poslední 300 metrů do cíle, B-Master je teď v čele dostihu před Sapienty, dále Barabáš na vnitřní stopě, stále ještě Mount Kiu, posledních 100 metrů do cíle, B-Master s Janem Verdem je v čele dostihu, odvolává na náporu Sapientyho Barabáše a B-Master je vítězem, B-Master první na druhé místě Sapienty, třetí Barabáš, čtvrtý Urbi et Orbi a pátý Mount Kiu. Viděli jsme hlavní dostih dnešního programu, 98. Sherlock cenu prezidenta republiky, zatím neoficiálně v tomto dostihu triumfoval kon číslo 6 B-Master s žokejem Janem Wernerem.